Dobrý den, dobrý ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, vážení přátelé. Zase jsem tady běhal hodinu po place, nebo hodinu. No, 30 minut, dobře, 30 minut po place. Zháním nějakého dalšího prodejce, který by byl ochotný si se mnou popovídat, ať už o tom, jak se má, nebo takhle si nepopovídáme, když pojede vlak kolem. Ale konečně jsem našel dalšího človíčka na pěším místě, jak je možná patrno, takhle možná to není dobře vidět. To znamená pěší prodejce, místečko 2x3 metry za 150 korun. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj. My se známe strašně dlouho, já se přiznám, nevím jméno. Jo. Jarda. Jarda, jo, já prostě těch lidí znám takovou spoustu, některé jménem znám, některé jménem neznám. Jarda byl zase jeden z mála, který byl ochotný tady se mnou o tom promluvit, přitom jsou tady na tom místě dva, jo, ale druhý prostě utek, že se bojí o tom mluvit. Takže, Jardo. No. Je to jednoduchý, jo. Já jde o to, že spousta těch lidí, když jim řekneš blešák, oni nemají vůbec ponětí o tom, co to ten blešák je. Někteří vůbec neví o tom, co se tady může prodávat, co se tady může nakoupit, co tady můžou sehnat. Tak proto se každý optám, prostě prodáváš, koukám, jsou tady i nové věci. Je tajemstvím, kde přicházíš k těm věcem? No tak to je něco, protože jsme početnější rodina, děti máme velký a oni si něco koupí, třeba knihy, potom to přečtou a chcou se toho zbavit, aby zase měli na nějaký jiný nákup něčeho jiného, potřebnějšího. A když je balený nářadí, tak to je zase třeba nevhodný dárek, nebo? No ne, tam to je třeba už použitý, nám to zavazí, zase si šva, zeťák si koupil zase nový, tak mu to dal, ať mu to prodám. A různě, no. Takže tohle jsou opravdu takové ty přebytky z domu. Přebytky co prostě z domu, už je přečtené. Protože to má zavazí, tak se to tady prodá prostě. Já už jsem v penzi, takže člověk se zavazí. Nudí. Přátelé, pro Pražáky, jo, je to, co překáží, jo? Překáží, no. Protože zavazí, já slyším strašně málo někde, no, jo? Překáží to doma. To se u nás na Moravě říká, no. Co zavazí, tak to jako překáží, jo? To, překáží, já jsem no. musel jenom vysvětlit, protože jasně, no, oni jasně. by mi stejně potom psali, hele, on říká, že to zavazí, co to dělá? No, tak, to překáží, aby věděli. To, ano, jo. Takže zase pracující Pražák z Moravy, jo? Ano, a odkud seš? No tam jsem snarodně na Jižní Moravě. Na Jižní Moravě. Tam ve Valtici. To, tak okres Břeclav, no. A to už jsi tak dlouho v Praze tady, nebo? No tak, máma byla Pražanda. Jo. A že furt, víš, říkáš tady tyhle ty výrazy, no, že ti prostě zůstali. No, jinak jsem byl na Ostravsku 25 roku a po mámě jsme zdědili byt, tak jsme šli do Prahy, paní mám z Berouna, takže ta byla blíže k domovu, jo. Správně, správně. No, takže ten chlap to dojede, ale ženská by takhle, to měla blízko. No, jo, přesně tak. Dobře, zeptám se, já se ptám takhle každýho. Ano. Máš to jako hlavní zdroj ne, obživy? To nemám, nebo já už jsem v penzi, jo, takže člověk, aby zabil nudu, protože v té televizi je furt tam, ta politika mě nějak nezajímá, to je furt do kolečka, furt sami lží a nějaký takový. Takže jsem si jezdíš odreagovat prostě. Se, jo, když je pěkný počasí, tak jsem tady většinou pokaždý, když začne pršet, nebo tak člověk se schová, nebo když začne hodně pršet, tak to zbalíme a jdeme prostě dopryč. Tak tím, že to máš jenom jako prospěstření zábavy, tak zábavy, takhle, jo? Ty nemusíš tady trčet prostě no do poslední máme vnouče, chvíle. Tak zase ty peníze to vydělám, tak to vrazím do těch vnoučat, jim koupím něco. No, jak dlouho už to děláš tohleto, nebo jak dlouho jezdíš prodávat? No už 40 roku. 40 let jezdíš takhle po blešákách? 40 různě. Jsem jezdil autem, no a teďka. Takže ty pamatuješ Rachnerku, Spartu? No to taky, no nejlepší byly ty zakázané, co vám to zabavili a potom to prodali někde bokem. Tak to můžu říct, protože no, to je svatá pravda. No tak jako já vím, že takhle to i na Černé louce fungovalo. Jo, takhle, no Černá louka, tam jsem taky chodil. No. Ty jsi tam bydlel na Fifejdách, tak si. No, to já jsem tam jezdil z Opavy, no. No. V 88. No, říkal, a 19. No, tam potom no, rozehnali no, a, no, a to jsem taky byl jedním z těch, který to plaval v té řece. No. Bylo to veliký, no. Bylo právě v tom věku, člověk byl mladý takovej, tak to bylo pro nás taková zábava, i když oni z toho měli taky, jo. No jasně. Říkám, nám to zabaví, to se stejně prodalo nějak. Zeptám se, je tajemstvím, jaký jsi měl nějaký fakt super kšeft, super den, prostě, že můžeš říct, hele, jel jsem domů a měl no, jsem. No, to ještě na starý Kolbence, jako na starým, tam jako to všechno zkazil ten internet, protože lidi dneska jsou moudří, podívá se, vidí, ale ta skutečná cena. To neprodám za tu skutečnou, co by jsem chtěl, vždycky musí člověk až. Všichni na ty Kolbence to měli lepší, jestli je to tím, že vlastně tím, jak se přešlo sem, tak už začal ten internet, byl tak známý. No. Já jsem si všiml mnohdy, že normálně něco vemou z ty deky nebo od někoho, telefon vyfotí to a už zjišťuje cenu, a pak když vidí, že to je masakr, tak to veme. To se to dáváme pod sebe, a třeba prodal jsem kůži teďka,
A on ani nevěděl, jestli to je koženka, říkám, tam to máte i český, německý, no, anglicky, jo, která jinak stojí 7,5 tisíc, oni nechodí některý ty, hlavně tady ty cizojazyční, prostě nechodí po těch obchodech skutečně, to skočí skutečně no, třeba taková kůže, která stojí 7,5 a to dám za litr. Tak ona to je, ušetří, no potom ten blešák ale je no, zase, že jo, ty se, no, se toho zbavuješ a on ušetří. On ušetří, však proto to je ty blešáky, to jsme rádi, že to vůbec vzniklo. Takže nějaký je prostě to... jobovku, nějakou cenu řekneš, nějakou cifru? No tak 6 tisíc jsem viděl maximálně. 6 tisíc? No. No tak protože ono to je taky, jo, máš no, auta a on no. řekne, udělal jsem 60, jo, no bylo to dobrý, jo, pak mám pěšáka, že paní udělala 700 a pro ní to bylo taky terno jako hrom. No stačí, když tak proto se, viděl, tak, no. tak, jako super, to super, jako to, něco, to mi stačí no, takhle. Že tu není člověk zadarmo a zabije tu nut, říkám. A stalo se ti někdy, že jsi měl vyloženě, když to řeknu poklad, že jsi měl něco, jo, tam se třeba stalo někomu, že koupil obrázek vzadu, přinesl ho na stůl a tam ho koupil za 100. No a tady ho prodal za 7 000, co no, se mi stalo, no. ještě jak jsem s Láďou prodával. Taky se ti stalo něco takového? Taky no, taky že jsi obrázek koupil. Takový koupil za 500 a prodal.